Kamo, prosím tě, neměl bys bůra? Máš terminál? Nemáš. Je těžký. Aleši, jste chytrý chlapík, ale něco s vámi není v pořádku. Moc pracujete. Neber to jako degradaci, ale jako povýšení horizontální. A já mám pro vás oddělení. Jaké oddělení? Velmi speciální oddělení. Já jsem váš nový týmový vedoucí. Za 3 týdny začíná team building. Letos to vyhrajeme. Vašku, tohle není kurz přežití, ale team building. Víš, co je to team building, že jo? Fas a jídlo za firmní peníze. A sex! Bratia, vítajte na krásnom Slovensku. Nájde! Slováci. Oni jsou nějaký drsní, jo? Chci, abyste vyhráli. Jak jste myslí? Není důležité vyhrát, je důležité, aby prohráli ostatní. Láska je tu s námi, buďte s ňou a všichni. Slovenský hrdina, kradl. Babiš. Brávíka získává ten, kdo projeví nejvíce důvěry ve své kolegy. Myslíte na to sami, na co já? Jasně. Rozebím jim držky. Prosím vás, kde se tady dá se na nějaký hulení? Nikol, dejte si. Tak dejte si, paní Pičusová. Teď něco zažiješ, maličky. Co to bylo? Trochu koksu. Ó, dovezli děvky. Lízej, ty kundibáde. To už bylo trošičku moc, Marcelko.